Teď jdeme na to hlavní průzkum tohoto statku s mlýnem. Tak to je moze. Pojďte se na to. Zhlídneme. Taky starý telefon. Tak takhle se tady žilo kdysi. Proč to hýbe? Samozřejmě všechno prázdné. To si děláš sám, by to úplně nové. A půjde se na tu práci, jakože to nedělal nějaký video. Aha, je to fakt pěkné. To si děláš sám. A náhodě je lička vedle postele. Tak jdeme na ten mlín, ne? Že tak vychodíme kolem toho psa. Co to k tomu zec tady? Ty krása. Cože co? Ura. Tak to, jo, nahoru půjde. Ty jo, kolik dlažby tady všeho. Hele, tak tohle mazec, Milo. Aha. To je krása. Ty vole, tak tohle jako mazec, no? Tohle je masakr, pane. Jak jsem říkal, že tohle jako bude stát za to. To je šílené, ale je. Ten stroj, chlapi, jo? Vole. To byste nevěděli. Ale běžte po jednom, no? Však to znáte. Kde je ten nožík pro mě? Tohle, to je mlý nízko, kurva, no? Vole. Ježíš, jsem řekl spoustu. To nevadí. Ty krás. Jo, nevím se nám. Tohle jsi myslel? To je kulatý? Co? Jo, no. Tam je tež taky ty. No nic, jdu se podívat nahoru. Tam je to vlastně to městské kolo, ne? Jo, tam bude ta budova, kterou jsme viděli. Jo. Ale kurva tam projít. Ej, vím, to jsem nebyl, tady se to Jo. Vydrželo to na zobá, takže... A co, je tam něco z vašeho zvláštního stroje? Tam je všechno z toho stroje. Tady nevím, David. Aha, tady ne. Hej, David, víš tam? Tam to bylo stranu, to je jo? A okay. Je tohle? Tam je ty... Ty schody? Ty schody jsou špatné. Ty schody jsou... Na mě dělané. Ne? Tam jsou druhé schody, na druhé straně. No však jo? Tady. Tady vidím ty stroje. Je? Ty krás. Jo, pojď. Tady. Pojďte se na ty stroje tady. Tohle není sranda, bo. Ty vole. To kolo si všiml, ne, tady? Mhm, samozřejmě. Kdo chce poznat, co je dřina? Tak to je mazec toto. Ty krása. Jsme uvnitř mlýna. Fuj. Ten vzduch tady. Jsi si měl vzít roušku. To se asi popouští. Rakousko-Uhersko. Milo, tak to je mazec. Pojď se podívat, no? Jo. Tady jsou ty stroje. Stroje, to je moje. Jo, ty jsi nahoře, aha, tak nahoru jsem nedal. Tak já jdu nahoru. Hele, až budeš dělat skonáku pro tonák, tak no. Tyhle stroje tě moc nepřekvapí.
Jak to na kůl, vole, jsou tyhle stroje úplně normální. No! No tak, jako... Kluci, nechte to tak. Co tam jsou, komouty? Tak mi tam nechte. Tak tam musel. Já jsem tím prošel, takže mě to nemusíte. Ale jak říkám, ty stroje, to je něco jak v Tonaku, ne? To je dřevo, jako železné stroje, vole, to je úplně jako, tady se tady zastavil čas. Koncem 19. století, no. To je mazec. Tam ještě nějaká místnostky jsou tam. Sebe, ne? To dává čtvrtlný, vole. Ještě průž, ne, na to. Aha. To má ten nádech těch starých státků, vole. Když cítíš to žito a to všecko, jo? Že to... Tady asi název toho stroje, značka. Krali. Je to německy. Tady je to německy popsané. No, tak jasně, tak jako... To byli velcí výrobci. Kdo to psal? Ještě mi řekni, že to byl Hiko. To asi ne. Máš to natočit, ne? Mám, natáčím celou dobu. No, Hiko, to není od Hiko, ale moc daleko. Protože to prostě není, vole, vlastně ty stroje dělali, vole, jako, ale to bylo Rakousko-Uhersko, že to dělali, vole, jako Němčouři, že, než ta skurvená hysterie vznikla. Ty krása. Hej, to muselo šlapat, tady musel být rachot. Tady jo, máš to všecko? Mám to všechno. Tak to je, mám se toto. OK. Dobrá, takže... Mlýn máme hotovo. Hey, ty pytle, vidíme se, jo? Takové poctivé pytle, podívej, otoč se. Vidím. No. Rozumím. Takové pytle už nedělají. Ne, no. Určitě ne. To je kurva, přesně. Počkej, vidíme se, tam je napis. Jo? Jo, je tam něco.
co tam je. Co to dělá? Jak jsou? CRS. Snopo, Chlopsk. Nevím. Mozec. No a posílal v pětky, dneska, vole. To mi nesí nic. Nic. Jdeme dál. Jdeme dál. Sčítám si svůj kapitán. Já tam ty skly jsou špatné. Nějaká truhla. Aha, to není truhla, to je stroj ještě. Pokračuje. Patří k tomu. Teď si budeme, jak to tady na těch válcích, všechno muselo šlapat. Přesně, a jako já věřím, že... Jak, vole, já říkám, jak to nakupuje, tam si jdem trošku za to, tak ti to utrhlo palici, nebo ti to urvalo ten, ti to chytlo píčo kousek to, ale... To jako, tohle je jenom blbý mlín a taková továrna na klobouky, vole, zahýkla, to není žádná sranda. A ty stroje jsou tam zadne. Přesně tak. Budeš koupit klobouk, vole, za 7-8 tisíc. Přesně. Kdo na to kurva má? Kuráci otroci tam. Pár draci. Ve vládě. Počkej, však uvidí tu. Defenestraci, až se přijít moc. Nahráváš to, doufám, že ne? Všechno. Aha, kurva. To spolu vypípej. Tady jsem byl nebo ne? Jo, byl vlastně. Já tady jsem byl na začátku, já jsem šel s Tomou. Je to, že ty jsi tady byl, já ne? To nevím. Dobře zadeskoval, ne? Ale úplně zbytečně. Ale mělo to svůj, víš, mělo to svůj nějakou strojovnu. Z mramoru, to si děláš kozy, ne? No vypadá, no. To je z kamene. Je, no. Taky na to jsem koukal, říkám, že to je z kamene. Fakt zajímavé. Není. Dobrá, jdeme dál, protože je to tady fakt velké. A to natočíme. To už je snad pětlo, ne? Ne, určitě ne. Vidíte, tady ještě místnosti. Světlo se nehýbe. No. Tam jsem byl. Otevřel jsi to? Jo, tam nic není. Jenom nějaký nápis, no. Jenom tak pro kontrolu, no. Mě to hned napadlo. Ty vole, tak tady je to mazec. Hej. Cože? Ty vole, to je nějaký obývák nebo něco. To je trošku z mladší doby, ne? Mhm. Mladší doba kamena. Ty krásu zase kachlové kamínka. Co to poslouchali, vandráce? Ty vole, tady normálně... Ten. Penál. Pěkný ubrus. Myslím, že tu někdo byl, no. Pěkný stůl. Vyřezávaný. Co tu máme za kazetu? Kazeta. 1998. Ty krása. Ještě ovládáš a televize. Asi pěna na holení. Kde jsou největší poklady? No to nevím. Myslím, že jsou z Rukavice. Tak, kazete. Ty lidi se tam občas nedívají. Ty jsou kamna, ale... Ty tady je psíka, no? Dobrá. Tak jo, jdeme dál. Jo, takže dívej se, jo? Ještě dál? Aha. Můj, dívej. To ještě na patro. Tak oni to tak rychle vypadali? Koukám, že to tak rychle prošli. Prďa. Mondráci. Ty vole, co to tam je všechno? Jdeme dál. Ty krásaké kamna. Opět kachlavé kamna. Je vynikový čin. Mhm, tak já si musím zapnout světlo. To je těž kávička toto. Staré. Ředilo. Ředilo. Zase nějaká fleška. Prázdná. Pro případ nouze. To
takže čichači. Aha, to od ledničky. Ty kamna jsou moc znovu. Takže jsou, já jsem si to tušil, je. Ty vole, to co to je tady všude, ty až sklep, jo? To je neuvěřitelné. Tady se svět, je zase na chudu. Chodit tady bylo z noci, tak nevím. Tak to vůbec, ale v noci. Tak koukám hrabě dráku. Přesně. To vůbec. To je asi na půdu, ne? Tam jsme byli, ne? Ale nebo ne? Je těžko říct. A možná asi jo, no. Dáme tam mrknout přesně, jak říkáš. Ale myslím, že tady ještě jsme nebyli. Tak tady jsme nebyli. Toto bych vynechal, já tož to byla škoda. Pavučiny, hej, to musí dát tomu chvíli. To je krása. Tak to je, by chtělo hluboko. No to je, co tady, tady něco vyšili. No a kdybyste se unavil, tak si u nás lehněte. Jo no. Inkluziv. Hlavně nekůřte, jo? Přesně. Ty hej, to je kousek, to vole. Tady máme asi koks. Co si děláš srandu? Živině se nestydíme. To je zase na koně. To jsou ty chomuty, no. Ale to nejsou chomuty přímo, to je pod chomuty, no. Aha. Ty krása. To je nějaké skladiště. Dívej. Ty vole. Ty krás. Tak tady to jde, no. To jsou uzdy, ohlávky, vole. Uzdičky, vole. Jo, já jsem to tušil, vole. Je tady někdo musel, vole, chyste. Tam jsem koukal, že tak jsem říkal, že to budou uši. Takže toto je kovárna, asi. To je kovárna. Takže tam, kde jsme byli, to byla staj pro koně, si myslím. No, určitě. To toto je kovárna. To je kovárna, jo, říkáš. A zase nám to... Ne, toto asi ne, přímo. Pod náma musí být nějaká výheň, protože tady aha, není... Aha, toto jsem si všiml, no. Přesně. Tady není kam to dát, nebo je to... Buď to zasypané, nebo není to kam dát. Co kašleš? Tak já si nevím, je tady nějaký taky zvláštní. Fuj. Jako stojí to za to, dáme palo. Toto je chomo. Tohle. To že? Tohle je chomo. To je chomo. To je mazec. Dáme pane přátelé, tak to jsem teda nečekal, takovou podívanou. Tady. Jo, tady jsme vlastně nebyli. Kde si jíváme? Šoká televize. Celá rozebraná. Tady by šlo bych za vlog, jo? Hej, fakt, jako to je to dobré bludiště tady. Kuráky čaj tady, ještě normálně čaje. Nemůžu být při tebou, já musím být. Tak jsi taky. Osvětlovač. Ano. Tak jsi gumity. Není to na prak. Vánoční stromeček. Ty krás. Tak to jo. Pojďte na ty kamna kachlové. Ten jim koupal novou televizi, toho už tady není. Jedinač. Já tady jako vidět, že to je opuštěné fakt hrozně moc dlouho už. Fakt jako, to musí být 20, 30 let, no i víc. To bude 50. No podle mě 19 něco, no. Jaha, my jsme tady nešli předtím. No, počkej, a tam bylo ještě někam dál to šlo, ne? To je Panasonic Viera. Tam dolů. To si děláš srandu, hej, tak to je. To je šílený, hej, tady. To mi připomíná ten, víš, jak jsme byli tenkrát na západě. Ty vole. Tak to je brutální, já ten strop. Píčo, to je nádech. Tak to už je síla. Píčo. Jsem si. Nemám dneska, vole. A dal si tríko,
Tak, tohle je brutál, teda. To je hodně brutál. Sakra. Ty skříně tady všude. Fuj, to smrdí úplně šíleně. Tady je někde nějaká mršina. Aha, ten strop je úplně... Ty piče, to tady proběhla piče nějaká tarantule. Kde jste piče? No, tady je ta liška, no. Zhnila, jo? No. Liška, hně, zase liška. Předtím jsme taky potkali lišku. Tady je. Ty vole. Tak bohužel, Liška. Ty vole. Hej, tak to je brutál tady, ale. To je nekonečné. Ty dýkáš, ty? No dýchám, protože nemám nic. Fuj. Nevím, jestli je to ta Liška, nebo... Zavařeniny zase, klasika. Co to tak zavařeniny? Ty flašky. Hej, ty tapety, to je zajímavé, no. Je zase někdo sušil, ale toto je síla, no. Tak musím říct, že to je brutál. To dělal asi bez dechy, no. Někdo to udělal na schvál, aby se nikdo nechodil něco nahledat. Máš to? Křeslo tady? Jo, už to budu mít. To křeslo je tady zajímavé. Jako v rohu, víš? To je skříň. Dobrá. Tak. Jdeme dál. Já taky, ale tak toto. Někde něco hledal, nebo? Taky mě to napadlo, ale to asi to nikam tam. Ještě tady jsme nebyli. Ne, tady jsme nebyli. To je krása. Kterou, že je to lepší ten vzduch. Ty modrace tady to všechno. Ten koberec. To je 100%. To je ještě záclovný tady. Jo! Co se stalo? Ne, že už dlouho se tady rozjímáme, vole. Tady ještě něco? Nebo někdo přišel? No, tam nic není. No nic doma. Tady ještě ne, tady jsme nebyli. Ne. Tak to proč mě jdíme? Jako jo, ale oni už volají, ne? Co se děje? Ať si počkají, jo. My to děláme poctivě, ne? Tak. Tak začali všetky. Kam jdeš? Dobrá. Máme to. Jak to jsem řekl?
tam. Ty vole. Já jsem si fakt myslel, že to někdo... Pojď z toho smradu od té líšky, protože mě se obrací, mě se obrací kufr. Hnus. Ba. Tak jdeme. Já vydržím všechno. Jo, všechno. Vždycko máme zdokumentovat, pičo, ale... Pojďte za mnou, jo? Jo. Pičo, já vydržím hodně, dneska nemám masku, takže... Takže to tady obrovské, že? Jo. A ještě jste něco našli venku, nebo? Jsme byli. Chtěli jsme taky. Jdu. Co tady něco? Dobrá. Víte, to se leklo, ty vole. Tato. Co to světlo, hýbe se to? Nehýbe, to je zajímavé. Dobrá, to bylo všechno. My se loučíme a zatím čau. Ahoj. Milo. Mluv. Ukazuje prstem. To jsou záběry, kámo, jsem z toho hotový. Urbex. Urbex jede. To je mašina. Tak dámy a pánové, přátelé, zde se můžete podívat, jak to vypadá kolem dokola. Tam Urbex Milo už netrpělivý. A za kuš jedeme dál. Každopádně za mě tohle bylo top. Byla to topka. Absolutně. Top. Tak jo. Čau.